poslední kolo se sváze Mastercard Point Venture a teď i poslední zápas. Už nám chybí pouze jeden poslední tým do těch playoffs a budou to buď Inside Games, anebo tým Exile. Zápasy dneska zatím byly velice jasný, velice jednoznačný, až jsem zvědavý, jestli tenhle bude výjimka, anebo dneska prostě pojedeme rychle, prosvištíme to a velice rychle zjistíme, kdo to bude ten poslední. ING, zase velký rebuild, že jo, zůstal nám takhle Toumes, který máme velice silně teďka spojený s touto organizací, ale pak Prachoun, Kočis, Demoncior a Springy na botle. Mm-hmm. Svýho favorita tady má tohle souboj, myslím si, že jeden tým by měl mít hlavně svoji souhrou o něco navrch nad svým soupeřem, ale uvidíme, jestli Inside Games do toho promluví. Hodně zajímavá sestava, že jo, dva importi, něco do čeho se Inside Games nebojí sáhnout, je tam Toumes, který už tradičním hráčem, franchisenutým hráčem, dal by se říct, a potom dva takhle nováčci v těchhle barvách. Ale líbí to možný emocí na těch tvářích. Jo. Těch hráčských fotek, já to tak jako projíždí zleva doprava. A tam teda už jsme najdeme hodně různý pocity. Jo, se bavili, že Toumes, no tak jako co to je za pocit, co má Toumes tady? No to je jako v tu chvíli, kde naposledy jsem tuhle fotku hodnotil, tak mě přišel takový jako Joker úsměv. Hmm. Takový to jako, no, jako jo. Vlastně uvnitř trpím a snažím se jako tvařit, jako, že já zábava, sranda. Chtěl jsem říct, ale myslím to jako vtip, tak to řeknu dopředu, že takhle prostě to cítí člověk, co strávil několik let v Inside Games. Mm-hmm. A to jako, samozřejmě je to boj pro Toumese, že jo, nedaří se poslední dobou. Tady to ale může otočit. Tady může potom mít opravdu přirozený úsměv, který mu bude dělat radost, protože postoupí do playoffs, když se mu to teďka podarí samozřejmě proti Exilu. Mm. Jo, Demonciora to je potřeba probudit teda. Tam se bude hodit možná, že docela pozdě na kávu, tak někdy prostě musíš. Exil ti opadají naopak všichni velice ostře a nebezpečně teda, musím říct. Tady je to sladěný. Ty výrazy takhle poměrně dobře, možná Fubar je trochu takové, jako, že by možná jako si šel dát jako šlovíka na chvilku, ale jinak Exile, Starky, Fubar, Valer, Worthless, Cherry, sestava, kterou já jsem čekal, že uhraje playoffs, tak uvidíme, jestli se jim to teda nebo svým dolu podaří, protože mám si nějak u tebe, tak tohle jsou naši favorité v té poslední BO trojice, tak oni mysli ING udělají takhle, vzhledem k tomu, jak se jim poslední dolu nedaří, takhle hezký krok pro organizace, nebo se Exile potvrdí ty předpoklady. Vejna jde rovnou do banu proti ING. OK. Si pamatuju ten zápas, a nevím proti komu byl, ale Prachoun vzal Irelku do Aurohry. A jo, a nedopadlo to. A bylo 0-10 nebo něco, tak ne, to ne. Ale 0-7 a to fakt nepřeháním potom. No. Tam se to hodně zvrtlo. Uvidíme ale, co Inside Games vymyslí s tou Aurorou, zatímco na druhé straně přijde Nocturne pro Fubara. Může klidně rovnou přijít a Orianna? Tím by se moc neukázal. Matchup na midu by to nebyl špatný. Orianna je zároveň hodně v pohodě blind pick, kdyby Aurora měla jít pryč, ale přece ty preference jsou nejdřív trošku někde jinde. Ty stejně počítáš s tím, že Inside Games asi úplně nebudou takhle lovit na první dvě rotaci dva mágy. Jo, a já jsem upřímně úplně zapomněl po dnešních draftech, že Jhin existuje. Že je to vlastně skvělý marksman, který ho tam prostě plácneš. Dneska jsme Jhina nedostávali, ale tady za mě Exile získávají velký pick. Máš na to Nocturna na dive, velký takeaway v tomhle kontextu od té Aurory, že jo? Protože třeba Jhin ti nám ukazovali, jak ta kombinace Aurory s Nocturnem dokáže být smrtící a jak proti tomu prostě hrát nechceš. Pike locknutej pro Springy, jo, tak to je velká specialitka, tak docela naslepo, protože ještě nevidíš enemy supporta, jestli budeš trestat toho Jhina, uvidíme, jak zafunguje. Tahle dva a dvojka, ale i ten Pike, jako, jasně není to Nocturne, ale ING tady mají no, zajímavý způsob, jak hrát ty fighty a jak třeba tomu Jhinovi zkomplikovat tu práci, protože umím si představit, že je tam hodně squishíček, takže že mu jde dát jako velký poškození od všech těch čampů, ale Kai'Sa, Pike, Aurora v rámci to, jak můžou manévrovat v těch fightech, tak může být nepříjemný. Jo, představuj si to ale tak, že Exile teďka najdou engage supporta a budou mít možnosti, jak vybejtit tu potičku, zatímco ze strany Inside Gate tam bude víc poškození než toho setupu. Takže kolikrát budeš možná i spolíhat na to, že tvůj soupeř udělá ten první krok a potom ty budeš tu situaci otáčet. Což samozřejmě kolikrát je solidní varianta, máš tam jak zamotat ten teamfight. A hlavně to poškození by mělo na obou stranách vypovídat o tom, že prostě tady se budeme hrozně fistfightit. Jo, jo, je to tak. Docela moudrý ban na toho Silase, musím říct, proti ING. Bylo by to teda hodně meček poškození, ale zase jako moc mít Paranou a Spirit Rush a dál
takhle dostávat se na toho Jhina a prostě mít Champa, který hezky zapadá do toho, jak už teď se nám profiluje ten draft týmu ANG, tak tam si myslím, že by ten CS sedl hodně dobře a je to něco, co Tomase taky rád zahraje. To je zase mu takhle docela blízko, co se týká těch Champů. Jone, ten musí jít do banu, protože když už tady teda máme konečně nějaký Jone hráče, když ten je tak mega silný, tak je to třeba zrovna Tomase. A proti němu určitě konkrétně víš, že to Joneho prostě nenecháš projít. To teda pro Tomase na midu a dokončit do jungle, pokud ta Aurora skončí teda na midlane, jo? To takhle máš rozhodně prostor a ten champ, který spadá do té kombo, co si Tomase rád zahraje Akali, to je chyby, to chtělo ale nějaký docela heavy AD junglera, že jo? Ať trochu vyvážíš to poškození, protože je to tu na magic damage. A tam něco od té Kaizy a pak full AP solo lane, že tak s čím to bude? Zátko, čist pořád... Mám hrozně moc možností. Vaj tam zbývá, že z těch defaultních tradičních jungle picků a tady má solidní terše, tady si myslím, že by to bylo decent. Vaj, Zane, Jarvan, cokoliv, co by si chtěl z téhle trojice, jenom ty první, co mě napadly, z té fakt hromady. Takže bude to Jarvan. A poslední pick na straně Exile. Top lane, Starky. Vypadá ten meč a proti Auroře a našel ho. Našel si Vláďu. Dobře, takže Fini to zkoušel Prachon z Irelí. To nezafungovalo a Vladimír si myslím, že takhle celkově, když třeba někdy vydáme na to popal, že třeba do Kennena je to hodně příjemný pick, když se nám Kennen jako objeví v metě. A myslím si, že do Aurory jakožto, že prostě dáš ten outscale, je těžký pro Auroru tě nějak vytrstat v early game a může decentně trade, takže mi se docela líbí a je to hlavně champ, který může tady být jako obrovský ESO v rukávu, protože zatímco, když jsme se dívali teďka Exile, Jhin by to měl docela těžký, a hry a Nocturne, že jo, můžou tancovat to, co mají ING, ale nějaký champ, co prostě může dát ten cleanup a co nejenom se může vlastně vypořádat se vším, co na něho ING hodí, protože i když je tam tu na poškození, tak je tam jedna z věcí, je tam absence jedné z věcí, kterou Vladimír naprosto zbožňuje, a to je absence CC. Tam není jedno ani jako, tam není ani jedno hard CC. Je tam knock-up? Je tam knock-up, dobře. Knock od Pajka, přitažení a krátký knock od Jarvana, takže technicky za to hard CC, ale reálně v praxi bych to jako za hard CC proti Vladovi, hard CC, co zastaví Vlada, tak to rozhodně není. A Starky tady může mít jako absolutní field day s tím Vladimírem, protože on na něho naskočí, tomu vyhovuje, prdne tam mimo plague, schová se do vomáčky a všechny rozseká a ten Vladimír bude, může být tady masivní, hodně se na to těším. A jsem na to zvědavý. Starky bude hrát Aery, takhle pro nějakou tu lane sílu, to je úplně ta nejtradičnější volba na to plane vláda, kdy on reálně v té early game docela otravný. Sister Ignite, to takhle víc kompetitivně Warfless, ale dostane přitaženo, tíká na něm Ignite, má ještě bariéru, Demoncior, to nakonec ale uhraje a má First Blood, má 400 goldů a bude si nakoupit. Výborný začátek, Springy, Knight s Flashem, svůj Bonescrewer a Warfless. Přestože reagoval hodně rychle, tak se bohužel ke své zdi dostal pozdě. Flash mu život nezachránil. Cad Game se snaží získat jakoukoliv výhodu takhle z začátku a mají mít samozřejmě. Teď to bude trošku víc klidu pro Warflessa, pro Cherryho, nejsou tam na druhé straně Flashe, ale je tam ten Longsword navíc, takže opravdu Demoncior bude začínat s výhodou, která se počítá. Dobrá Varda ta viděla, konci se, ten si dokonce vezme. Tady těch pár goldů začne nám blue buffu a jak vlastně můžou jakkoliv chtějí počítat. Jo, na Springy na Pajkovi na co hodně těším, protože to je jeho postava. Jenom lenčí champ a začneš tím, že získáš first blood pro svého Marksmana, spališ ještě Flash Warflessovi. To je hodně fajn, Cherryho volba. No to Pajka byl Rakan, což je docela fajn, protože ty jak máš nějaký CC, se kterým se můžeš vytrstat toho Pajka, protože je velice squishy, tak sám můžeš body blokovat pro svého Marksmana, protože jsi mobilní, ale dneska můžeš skákat ven. To on se Springy přitáhne, ale ty ING berou ten push, level 2 jako první Warfless. Dostal, ten Bonskior dostane stun, Demoncior už se do něho pouští. Je tam čtvrtý hit, co ten damage, Demoncior nemá range. Nakonec teda trade Marksmanu a zůstávají supporti. No tak to je velká jízda na a Cherry se stáhne, Springy hodně agresivně, chce to takhle se svým Marksmanem hrát a tady to byla maličko smůla, že to nedopadlo líp. Každopádně, teď jsme u topu, kde teda hodně agresivně tradujeme, Prachoun potíží k Starky, kde má to kvéčko. A Vimas. To byl dobrý damage. S tím jsem teda nepočítám, že Starky bude potřeba třeba ještě auto. Jo, taky možná dva. Něco takovýho. Kousek do levelu, že jo, tam chybělo Prachounovi. Ale tady teda koukám, no, je to
se nezvyk z toho, že na topu máme takhle squishy champa jak Aurora. Ale ona není úplně jako super squishy. Mně přijde, že její base staty, aspoň jsem takhle proti ní párkrát hrál, no, tak nejsou tak nízký. Jakoby ta kategorizace jako battle mag, kolikrát může být správná, zvlášť když hraješ grasp, že jo? Jo, jako jsem hodně překvapený, kolik damage tam Starky vysypal, jestli jo, v rámci run je tam nějaký last stand, nebo co se tam propsal do toho poškození na to Empower Transfusion. Hmm. Ale že to byla dobrá pecka a asi jediný Starky s tím počítal, my to nečekali, Prachon to nečekal. Hmm. Kill pro Vlada takhle brzo, Codex reset. Když se Vlad urve na top line, to se těžko zastavuje. A důležitý doč. A tady ještě zkouší to otočku, nenajde ten knock. Sám teďka za to zaplatí dobrou půlkou životu, no tak to úplně příjemný nebylo. No, toto taky nebude příjemný, protože to je Bonescourer. Demoncior najde, on najde nic, jenom poškození na svoji hlavu, takže ne úplně zázračné pro Inside Games na botu. Ale začínají se nám jasně profilovat ty silné stránky a silné strany hlavně. A bohu dvou celků, kdy na botu tam mají Kociš, dělá teďka prezenci, Springy to tam hodně rozjíždí pro Inside Games a na top lane tam teda Starky trošku vypadá, že překvapil Prachona na svoji volbu na Vladimíra. Má hodně volný pole působnosti. Jo, Vladimír. Takhle je to velice příjemným spotu. Je to klasický Q-Max build od Starkyho? Jo, já si vím, že se vařily jako nějaký ty W-Max buildy. Já jsem to hrál. Skrz healání, skrz tu vlnu, ale viděl jsem o ně názor na Twitteru, že to prostě je fake a že jako, ty jsi se jako velký heal, vlastně do vlny super, ale pak nemít to Qčko vymaxovaný, ale má to své nevýhody. Ale ono to má poměrně nízký cooldown, když to vymaxuješ to Qčko, že jo? A jsi poměrně safe, já nevím, no. Já by tomu nehrál, takže jo. Nedokážu to ani dobře zhodnotit. Ani já jsem to nepotkal. Tak to jsem to víckrát zkoušel já na svým, dokonce na svým smurfu, že jo? Takže na fan elu. Jsi prase teda, jako. Ale já jsem, že jsi prostě funny popy hráč a ne WMAX Vladimír. Tak já mám to, že jo, já mám účet, kde mám Yoneho, Yasua, Vladimíra, Hecarima tuším a mám 3 skiny na Yasua a na každou linku mám jiný, víš? To je krásný, ale to je hezký zase, to oceňuju, to WMAX Vlada úplně ne. Tak zkusil jsem si to, ale nej to fun teda moc, nej to, nedáš takový vypínačky, no. To. Jo, myslím si, že klidně se můžeš zeptat kluku do produkce, jestli Starky maxuje Qčko, nebo jsou tam nějaký takhle fintičky s maxováním toho půlu. Protože ten healing, on co byl buffnutý z minionů. Je to kvído. Jo, je to klasický Qmax, tak ten healing z těch minionů je neuvěřitelný. Jo, a Prachon se nebaví. Starky bude mít brzo kill pressure. Hlavně, že má prostě jak obehrát ten damage od Aurory částečně tím půlem. A Prachon to nemá příjemný. Hlavně ten permanentní sustain. Proto když se Vlad takhle urve, tak se vesele tradí a ty životy mu jen tak nemizí. Ojojoj. Plinka Exile v problémech, co Springy. Najde ten flash, jen podří se ten Bonescure výborně. Natáhne Orflese, je tady Kočis. Flash a slow Demoncior, zvládne do toho keře, ale Cherry. S takhle max range kvéčkem, získá ten kill. Prachon podvěží. Starky, jo, hezky dožne ten turret, Prachon ale to hraje s ultimátkou. Starky je hodně low, healne se z minionů, flashne to poslední Qčko. Teamoplay, to když totiž není teďka připravena. Starky ale pořád se teďka dost bude healovat a je tady Fubar, aby dokončil práci svého top lanera. Ano, minimálně jak setupl ten dive. Tak tenhle recall určitě neprojde, to nám je docela jasný. Starky si myslím, že ještě nemá svůj pool. Musí to hrát trpělivě. A koj, nakonec ho má jenom v pořádku. Fubar bere kill a Exile začínají drtit top lane na botu, ale velký problém je, Warfless umírá po třetí tuhle hru. Warfless se nebaví, ale alespoň Cherry vrácí naspátek, že jo? Alespoň to zvládá. Co teďka Kociš, ten se trošku tady nechal nachytat, ale má tu podporu, je to prvně to umes. Vlastně Exile tady nemají svýho junglera a šli kontestit draka, co bylo přímo hodně naivní a pokud Valer odkráčí skillem, tak by to bylo ještě fight to Drake! Yeah! Kočis ale se stihne, shieldnout Valer. Je hodně naštvaný teďka, že mu ten kill utekl. Ale bohužel pro něj nemá jak Kočise dorazit. Tak teda, jak Kočis může být rád, ale Exile zrušili draka. A ztratili jenom Warfless a po čtvrté, víš, to tam už ty smrti nastřádají. Takže i když tohle za mě nebylo moc dobrý rozhodnutí od Exile, tak ten finální outcome je vlastně docela v pohodě. Jo, chudák Warfless na 0-4-2. On se nebaví, ale Tome, farmu má víc než solidní. To jsou
400 jenom mezi oběma Marksmeny. Žádný plán nepadl pro Demonciora. Jako na to není tragédie pro Exile. Jo, já si myslím, že hlavně to, že máš Vladimíra v takhle dobrým spotu. A že Jin prohrává nějakých 5 kill, ten Jin tě reálně nezajímá. To bude Starky, který pak vyseká celý tým. Prachoun? Jde tam Oblivion. V dobrých tradech, jo? Ten, ta redukce healingu se tady docela projevila. A možná to z celou dobu nebude tak snadný pro Starky, jo? Jak to vypadalo? Kdyby to bylo dvojitý večko, tak už je Starky naplný. Už to tam vidíš, co, jak bys to klikal. Jak bys tam prostě dal W do volny a najednou ty životy jako prostě, Starky, jak Soraku různě vedle sebe. Jo, přesně, Starky na tom mega dobře. Jako, dokud máš k dispozici jemu play, tak máš nekonečně životů. Dobře to udělal Prachoun, že aspoň se dal do neviditelnosti, takže tam nebylo to pavrapnutý kvído, co by na ní přistálo. Jinak by to bylo doomed, ale... A tohle Prachoun má jako ultimátku, ale tady to Starky v pohodě může dávnout a nemyslím si, že to bude moc těžký. Prachoun hopsem, hop tam, neviditelnost, Starky nedosáhne na Prachouna. Po druhý bych se tam nevracil. No, já taky ne. Jestli to zkusí, no tak tomu teda držím palce v tom, aby to přežil. Springy. Nepříjemné výměně, snaží se navnadit Cherryho s Warflesem, ale ti ten bait úplně nežerou. Když Warfless dostane Snowbone Skewer, to si opět neohlídal. A teda, jako chápu, že Angie se hodně zaměřený na to botlane, ale těch Pike kvéček, co prošlo na Warflesse, umře i Cherry. Teď tam skočí sám Fubar, no tak tohle je absolutní diskotéka, fiesta a já nevím, co ještě na té botlane. Protože Fubar má ten jeden kill, ale ztrácíš celkem 3. A teď už to přestává být zábava, protože teď ta výhoda poskočila na 13, to je Kaize. Jo, to je to samé, co je na topu, což jako je obrovský rozdíl. A těch pár stovek, co tam bylo předtím, to mohl vzít čert, ale tohle už bude odnášet pouze hráči týmu Exile. Vtipečky. Jo, takhle. To chvíli mě to trvalo, až se sedím, ale... A je to tak, dobrej, no, dobrej. Je to pravda, ale když k tomu dáš Cherryho a Fubar jako bonus, tak ta value je pořád pěkná. No je vtipný, jakože je tady Warfless, za který nejsou prachy, a pak je tady Prachoun, který zase nemá prach. Je to tak, no. No, pěkně nám, to pěkně to borcu vyšlo s nikama. Prachoun ten dál zažívá teda těžký doby na top lane, do tohle counterpicku, co? Starky takhle jako... Nevím, z jakého hrníčku vytáhlo, ale hodně se mi to líbilo v tom draftu a v téře. Je to ještě... se to rozjelo rychleji, než bych čekal. Takže na tohle Prachoun úplně ready nebyl. Nebo to potřeba to uklidnit, já hlavně nechápu, protože už si pikl toho Rakana. Proč je tam tolik těch Monskyur, co prochází na toho Jhina? Protože jsem si myslel, že právě v tomhle ten Rakan pick bude hrozně šikovnej. Zablokuješ Prangio, OK, Cherry dostane třeba na půl let životu, ale pak dá Battle Dance a prostě odfrčí. A je dobrý. Ale když ty Bonskyvery od Spike'a dostává Jhin, no tak... A neodskáče pryč a Cherry to pak pokryt nezvládne. Co se týká grabů, tak Exile jich mají celkem 6. A to dál posílí toho Vladimíra. Starky bude těžit z těch plátů goldy, co to jenom půjde, no vlastně tato pávěž je skoro celá dole. A to je doomed. Tohle, toto je ta 1v9 hra o tom Vladovi, tady Starky se prostě dostane do bodu, kdy... ING absolutně nemají co udělat s tím Vladem a ten Vlad potá celou hru, když to Starky zahraje dobře. A nic proti, ale Prachoun má 53 CS-ek. Jo. Prachoun je Oblivion Orb s nožičkama. Mm. To je celý. Starky může počkat, až mu vyprchá ten anti-heal, potom se dohlívat přes to kvído a pálí hromadu. Tady CS-ek ví, že si to může dovolit, protože Fubar je za rohem, toho nebylo málo. A tady špatné. Škoda, že nemůže koupit nějaký jiný utility tam, že jo? Dřevěné... Nejmenovné, že je třeba i tam, kde můžeš s někým proměnit někoho do kuřete. Tak to by se třeba Prachounovi hodil šakle pozadu. Nějaký ten hex. Točí z flashe ven. OK, Valer padá na midu. Dobrý play do toho Spirit Rush a flashe. Co to umr? Fubar to zkusí. No mi daře ANG, Fear zrušený, to umě stančí. Má už route, do kterého se schová. Ultimátka. Fubar ale zas ne, má vizi. Má a získává ten kill. Hraje to ještě do dvosilnej Nocturne. OK, a těch HPK je tam moc. Tohle Fubar už nezvládne, ale Starky, ten by si rád navídl. Kočis půjde tudy, ale Cherry ho zastaví. Sám získá ten kill, Emo play, tady nebude stačit Springy. Měl svůj skok a je z toho ven, ale Starky pořád svému týmu zajistil ten kill. Fubar je... takový atentátník trošičku, on vždycky někam naběhne, vezme jeden kill a potom docela, je po něm. Docela jako zajímavá role, ale ne, že by to bylo zatím špatný. Co je špatný, je ten top lane, tam teda je najednou 3000 goldů, to je vyloženě
jeden komponent proti celému itemu jako rozdíl takhle na 13. minutě. Což teda jsou rozdíly, které nevídáme, že jo? A Starky doteď v mé hlavě je vlastníkem titulu největšího solo lane diffu, co jsem kdy viděl v Best of 5 sérii. A teďka možná je něco podobného v individuální hře. Demon to úplně neudělal správně, ale Cherry, ten byl na vycházce. Jak se tam Cherry dostal? Přesně. Jak se tohle stalo? Ale out, ok. Je venku, nemusel ani flashovat, stačilo mu jenom jeho quickness. Tak to ještě dobrý, tak Cherry si udrží to pěkný support, zabijácký KDA. Zatímco Prachoun dal teda Oblivion Orb na nožičkách, to si myslím, že si perfektně popsal. Ještě by mohl koupit, že jo, ty Symbiotic Souls a měl rychlej recall a ještě rychlej ten Oblivion Orb běhal po té mapě. Ale to je asi tak všechno, k čemu se Prachoun toleru zmůže, protože teď je to ještě dobrý, víš to, dokud ten Vladimír drtí Auroru, tak to ještě Prachoun si může říct dobrý, za tohle se můžu sám, ale jakmile ten Vladimír se sebere, přijde do těch fightů, tak to jako zbytek Prachounových spolurů budou jako chlapet. Co jsi to proved na tom topu? Co to tady přišlo za nestvůru, za kreaturu z této plane? Počkej, zpátky já chci ty peníze. 9 plátů dalo 874 goldů. To bych reklamoval. Tam se ztratil minimálně jeden gold. Minimálně jeden. Někdo prostě oskevoval exa. Kam jsi za to vzal? Ty jo. Jo, takhle. A stejně zvláštní, že je tam 884. Když to rozdělí, tak jak se to zaokrouhlí, tak tam vznikne nějaký jako blbý číslo takhle. Já teda nevím. A skončili jsme se 4, že jo, když... Je to... No! Je to pro mě záhada, ale si to záhadou zůstane. Plátová matematika, jo, ne. Nechte ho. Však za něj už nic není. A dobře, on plně záhada přežít a... Možná to nakonec byl celou dobu ten plán, ok, tak Warfla spadne. A už je resetnutý. Ale co Fubar, co Valer, ti to můžou vyčistit. A to, že si přišel svýho Marks, se mě vůbec nezajímá. Warfla, ten už je tu loru víc mrtvý než živej. A tady jeho tým ho pokryl. A víc, než ho pomstil. Toumes je zastaven. To je perfect execution, triple kill. Sbírá Valer a to k tomu ani to nepotřeboval to přepíděnýho Vladimíra. To je tak, když tam naportí Prachouna hledá, kde by mohl dát ten antihill a pak zjistí, že tam ten antihill úplně není použitelný. V kuře ta taky Aurora... nikdo neproměnil, očividně, není. Takže to... jako blbý, no. Tohle to prostě Aurora neumí, sorry. Lulu nemáš, možná kdyby tady byla Lulu, byl by to jiný příběh, ale opravdu... Velký commit pro Jina, za kterýho není dost peněz, nebo jako jo, byl tam ten reset goldu, ale teoreticky to mohl dostat dokoliv jiný a pak by to byla velká hrůza a Prachounova existence. Ta je moc nepomohla v tomhle fightu. Jo, já bych ocenil, kdyby, když už děláš tenhle play, tak kdyby ten teleport přišel, aspoň když teda ten play začne, jo. Nepomím, co ten play končí v tu chvíli. Úplně nechápu, co jsi tady zkoušel. Dostali jsme další Toumes moment, to, když se Inside Games nedaří, tak se děje poměrně často, kdy Tomé si řekne, jako odebr. A to si na tom pošlu, že jo. Počkej Starky. Okej, má polívku, má jim oplejk a healuje se brutálně moc. Ne, Demon, ale co jsi zmyslel jako Demon teďka? Demon Shell is that kill. Hezky řečeno. Ta... A mimo to ztrácí Anji Drakea. Tohle jsou ty divočiny, které jsme stali víc minulý týden. Jsem rád, že za ty první dvě BO3 se na to vynahradilo. I tak by to mohlo být svým způsobem stomp, protože Exal vedou o 6000 goldů. Ta hra je hotová, jako Inside mají Games vlada v absolutním godlike spotu a když ANG mají 10 killů, tak ten gameplay nedal absolutně žádný smysl. A to je velká škoda, protože ty zdrtil botline. To naopak jako Exal rozbíhali na botu a tam měli ANG opening, kde mohli být aspoň 10 spotu. A ty jsi to prostě nezvládl proměnit. Bohužel. A ty jsi mohl otevírat brzo botovou věž. Ty máš 5-5-5 dva kajsů. Která je 13 napřed nad Jinem. A co to teďka udělala jako v tom fightu? Co jsi myslel, že zabiješ Starky, jo? Mimochodem máme Storm Surge u Vlada. To nevím, jestli jsem viděl, ale je pravda, že Vlada sem jako nehrá po tom, co tenhle item dostal buff. Ještě bude zábava. To nějak Kaspan, už jsem se díval na poslední nějaký buildy od Elita 500, že jo? Zvýkvat hráčů, tak jednu chvíli uvařil nějaký Storm Surge rush. Dokonce nějaký klobouk rush, jako ty. Vlad buildy můžou často vypadnout bizárně. Jestli se někdo nebude bavit, tak je to Toumes. Nebo Starky Nemo proti Plague pěti. Nebude stačit, tak to je škoda. Starky teda přišel svůj flash.
OK, možná, no tak Starky testuje jako na meci. Jeden za jednoho, ale ve flashích. Plus Tyson nabejtil 4 hráče na sebe. Vision score máme. Je v pohodě. OK, zajímavý. Co si z tohohle to my odnášíme? Nevím, že to si na 4 prachu na 8. Tam zamířil můj zrak nejdřív. Jo, já jsem chtěl říct, že Warfless aspoň dělá vizi, když ne damage. OK. Jo. A Čere teda taky, vím těch jeho výletech na Rakanovi, tak taky zajišťuje dost ten Pablo svůj Čere... A ty Vardy jsou valuable. A má dobrou růžu, 3-1-7. Možná nějaký ty bloky na talence pro Warflesse si myslím, že tam být mohly, ale jinak velmi, velmi pořádku. Určitě jsou tam věci, co se dají dopilovat, ale jinak obecně jsme to hodně líbí, springy. Ta je hodně risková, ale nedostal ten knockout, nedostal ani deadly flourish, takže je schopný se stáhnout a prachu. Má první item, má Liantris, ale obávám se, že se Starkym se už nebude chtít potkat v téhle hře minimálně. Ale je zase fakt, že s tím nákupem na tu Liantris, anebo kdyby měl jenom Fated Ashes, tak aspoň ten Oblivion Orb na nožičkách, ten Oblivion Orb aplikuje fakt na dlouho. S tím burn efektem. OK. Takže to se počítá. Bluta zatím neupgradenutá a pořád je tam prostor na ty, jako Synchronized Souls. Abys prostě jenom lítal po mapě. No, Starky, ten doufám, že tam pošel klobouk teďka, z těch dvojice mu. Má možnosti, no, ale taky bych chtěl vidět ten klobouk. Jo, nebo Magize. Taky může být. Nebo na ten je tam otevřená cestička, to uvidíme, co se stane v dalším fightu. A tak pak Starkovi budou ucházet peníze. Fubar má taky hodně dobrou hru. 5-2-5 na Nocturnově. Velká pohoda. Ale byl se vyzbíral ten botlane, fakt je nafíděnej. A pak Warfless si chvilku jako zahraje na rozleskávačku svého týmu. Ale to není nic špatného, že no, to je občas rovat, co musíš přijmout v kompetu, v solo queue. A naštěstí nejseš... Nejseš Kai'Sa, nejseš Jinx, kteří prostě toho moc nedělají. Jinx je dobrý rozkleskávač. Přesně, přesně. Když nevím, jestli Lorovi je to zrovna role, kterou by si on vzal, že jo? Tak je to umění rozkleskávání, je, že jo? To je pravda zas. To je pravda. A těch vzal... Oni hrozně mají tady Starkyho. Rád bys fightil s tím Vladem. Když vidět, že poslední situace, kdy jsme Starkyho měli, tak... On tam vymýšlel něco sám. Tak by bylo dobrý namyslet ten fight, ať ho hraješ společně s tímto playerem, co vede o neuvěřitelných 5000 goldů. Ale zatlačí bot a jo, Exile. To je tam drag za minutku, to můžeš hrát a teď je asi, jako cokoliv uděláš, chceš nemovit žádnou blbost a to hraje. Jo, já ti řeknu, co uděláš, pokud jsi Inside Games, musíš zase engage na Warfleze, protože to vypadá, že tenhle kluk nebude mít oddych téhle hře. Problém je, že téměř jakákoliv investice je fakt příliš velká investice na Jinna, který reálně to neposkytuje zas až tak tolik pro svůj tým. Vidíme to na goldech, kde teda jako Toumes je taky roztleskávač. A Prachun ten... Počkej, Prachun byl za Čerim? Jo, myslím, že jo. A jenom Šprengy je pod ním. Děkujeme už, že na to vracíte. No, to je... Prachun je skoro nejchudší hráč celé 103... hry. O jako já, 10 jako, korun. Já to nerad říkám, ale ne, tak 130 creepů, jako to nevidíš v Silver Solo queue kolikrát. Na solo linkách. Je to drsný. To je co hodně špatně prostě v té hře. Prachunovi se úplně nedaří, bohužel. A co Inside drsný, Games protože... neví, jak ho dostat zpátky do hry ani. Že jako chápu, jsou samozřejmě nějaký takhle vždycky specifický counterpicky, ale... Vzhledem k tomu, jak Aurora sama o sobě i silnou postavou, tak si myslím, že nikdy by neměla skočit v takhle špatným spotu, jako teďka vidíme. Jau no. Hele, budeš mít goldy. Poměrně hodně goldů a důležitých goldů. OK. Prachou on teď pár těch prachů nabere, no. Pár drobných. Bude to jenom nějaký 4,3. Mimochodem klobouk pro Starkyho za nějaký ten moment. Jo, myslím si, že Exile klidně teď ještě můžou... Chci dát trochu oddech, než tam bude ten Globerc a pak klidně do toho šlápnou naplno. Že pak ten Vladimír opravdu teď ještě nemusí úplně jednoduše vyčistit celý ten fight, ale s tím Globercem, no tak to bude bláznivá věc. I ten level 16 je docela blízko. Starke teď bude hitovat level 15, takže už jenom ten level. Hraje při Hemoplake. A jedeš si a vidíš, že je Exile. Teďka vzali trochu pomalej Starky resetí, což myslím, že znamená jediné a
to, že klobouk na něj u Borisa čeká. Bude tam? Nebude tam, okej. Okay. Tak na takový reset, abys vyběhl teďka bot. Možná nabejtil ANG u té botové tý redničko, protože tam je bounty. Prachon takhle tady, to byl on orbem na nožičkách, pobíhá, chtěl by tu věš, ale vypadá to, že se ANG k ní podaří dostat. ANG čekají stále na jakoukoliv příležitost získat pro sebe peníze a srovnat nebo snížit tu ztrátu, co mají 5,5. To je teoreticky hratelný, stačí ti pár shutdownů, no nějaký objektiv bounty a najednou to bude na dosah, ale zároveň je to krok od toho, aby ta hra se rozpadla, aby se ti opravdu vytratila z dohledu. A k tomu Exile stačí jeden fight, jeden baron, jedno cokoliv a může posunout na tuhle úroveň zároveň, co se draku týče. Tak Exile mají možnost toho trošku zpomalit a za 8 minut brát soulu, kdyby bylo potřeba. To může být zajímavá varianta, takhle Valir vybíjá Shpriggo, dává mu solidní pecku na to, že toho moc netrefil. Zároveň řeknu, kdo nemůže bránit Starkyho. Odpověď je nikdo. Takže Tumes ho nezvládá a musí pustit tu tier 2. Jo, a kdybych tam poslal 5 hráčů, tak možná Stark ještě jenom zabije. S tím kloboukem asi jo, teď možná by to bylo těžší. On ten klobouk tam ale teďka bude, Tome. Klobouk je ready. A to by mohl být ten signál pro Exile. To je tam několik ward, žádnej spicy TP flank. Starky to jenom klasicky, prostě proběhne to midem. S tím týmem a pak přerotuje k tomu baronovi a bude připravený flashnout co nejvíc hráčům ANG na hlavu a absolutně je jenom rozprášen. Tak se na to podíváme, Exile klidně si myslím, že můžu starnout toho barona a takhle navnadit ANG, vynutit tu reakci. Malinok od Cherryho, Prachon padne jako první a je minus, co Springy, ten se schová, ale Demoncior dostane delete, nedostane, ale těsně, Hemoplake a Temple Thread svůj ženu málem dorazili. Starky tam dál veselé pobíhá. Zahání své oponenty. Cartoon Call však lehituje. Zatím je to jenom ztráta Prachouna. Který má teleport. To je ještě poměrně úspěšná obrana barona. Jo. Kdybych měl někoho obětovat, tak obětuju Prachouna. Já si myslím, že jako je docela no brain takhle rozhodnutí od Inside Games nebo pro Inside Games. Každopádně baron je začnut a je to problém, protože Starky se z velké části vyhýluje. No tak vyhýluje se úplně, beru zpátky, navíc Tomez jde in, jde brzo, jde přímo na vizi, umírá a Valer může navíc pokračovat. Co čtveřice hráčů Inside Games dokáží směšet, co udělat? Co, Kočis ten by rád šel do toho pitu, Cherry jde hodně low. Prachon zkouší něco s ultimátkou, ale hnedka mizí. Baron, ten je pořád líčnutej, Kočis se snaží toho barona sundat, to smite range, což se mu nakonec podaří. Díky spolupráci Fubara a týmu Exile, ten baron byl na 2,5, tohle by si Kočis sám nesundal a ANG stýlují barona až rano, tak tohle je černý puntík. Nejsem si úplně jistý, jestli tam nebyl nějaký damage omylem, že? Protože ty máš hromadu těch EOIček ve svých kytek a jestli se snažil zabít Kočice, tak si reálně asi neměl možnost nehitovat toho barona, jestli ho objímal. Nechci úplně říct, že to bylo nemožný, to ne, ale ve výsledku je to jedno, protože je to ESO za toho barona a stejně dostaneš nějaký push. Bereš ty dvojky, otevíráš mapu 40 vteřin, měl bys být schopný najít reset na to, podíváme. Aby si vzal toho draka a Inspektor Tomáš jde zkontrolovat, jak to bylo s tím baronem. Drobnohledem. Já jsem si myslím, že Fubar smajtoval. Mám takový jako nepříjemný pocit, ale tady je ten fight, jasná záležitost, Starky. Dropl docela low, ale pořád je tam ta Hemoplex co dohealová. Solidní pokus tady odkočí se koupit čas tím katalyzmem, ale tomu se tam nezavadl úplně dostat, ale jo, zaměstnal se Exile, takhle se si nějak jako rozutekl, vrátil se zpátky do toho pitu. Tomáš šel teda hodně brzo, ještě když měl ten blue trinket, tak nejprve všechno blue trinketem, pak odhlednul tu situaci, Tomáš tam zbytečně naběhl. A tady teda Kočis s hrdinským plem vycítil tu příležitost, že ten baron bude hrát, ale nebude on byl hodně low, už odradíš, třikáš, řekneš, ok, fight je v háji, jdu mlátit barona. A teďka jak to teda bylo? Že ten baron má 2K. Jo, tohle Ečko to asi krásně nebýt nemělo. A jo, nějaký EOI, ok, smite od Fubara. Padl asi na Kočise, předpokládám, ne na barona. A byl to pouze ten Jarvanův smite, to tady pořešil, ale ty EOI spely musíš je polídat, no. Musíš nechat někomu, protože ten Jarvan by tomu baronovi fakt ten nedal. To je potom otázka, jestli to nestihne Jarvan u basic atakovat, když ho necháš bez těch EOI spelů, ale jako... Tome, to je na tvým hodnocení. Ty jsi šéf, inspektor, takže ty můžeš odsoudit, rozsoudit.
Jo, asi bychom, nebo spíš, než že Exile se nepodařilo uhrát tohle 50-50, tak spíš ta skutečnost, že k tomu 50-50 vůbec mohlo dojít z té pozice, kterou jsem Exile, to je spíš ten problém, okay. Že jo? Hmm. Kdybych se měl takhle k něčemu jako vrátit a podívat se na ten velký obrázek, ale... tak to vemu z tohohle úhlu. Jo, ale v rámci toho, jak vypadá hra, tak je to nitpikování. Jo, tak protože... to asi někoho nezajímá. To, jo, jako, to jenom tady do toho nemrám, protože můžu. Jo, jestli někoho tak Exile, protože ti už tu hru vidí asi... No, asi Double Magi, let's go, baby. Abyssal Maska. Jo? Double Magi, Double Rabadon za chvíli, Mrtvej Demon. Tohle bude jaký ostrý. A možná to tak ostrý. Jo, ej, tak... Okej, okay, solidní trade. Přijete volá Kajza. Ta dáva. A Valer končí se 4 staky. Získal ten kill posmrtně. Tak to je jediná SKS možná na tomhle. Vidíme Exile, jestli bez svého medaře zvládnout tlačí na tu bázi, protože no, ten Barov tam není. Sianji mají dost wave clearu. To je docela těžko. Akali s Aurorou. Moc toho nevyčistí, Starky jde po tu věž. Hraje to s tou jinou play, kromě na to dvojice hráčů a ten Vladimír je až moc silný. Stane sebou tou mese. Pustí se ještě do brachouna. Ten se schová pod svou fontánou, možná ani tam není v bezpečí. Co kočí, jest ten taky zase do fontány. Springy se k němu na chvilku připojí. Jo a Starky tady jenom projel celým enemy týmem. Zajistil výhru v tom fightu. Bortí se báze a Exile Academy jsou malej kousek o to, aby tady vyhráli. Starky možná konečně padne, je to shutdown. O, je to teorie zpátky. A s tou Kaizou docela dává, nicméně Valir. Oh. By to ten dokáda mohl vyčistit, i Warfless je trošičku zakliká. Připíše si jeden kill, Valir skáče ještě zleva doprava. Warfless nám takhle jednou může flashnout aspoň šťastný emote, šťastná včelička. Ale Nexusový věže naživu. Moc je to neposouvá, ale ANG, aspoň ještě neřekli svoje poslední slovo a snaží se bojovat, jak to jenom jde. Hmm. Valer prodal svůj Rabadon, ne Rabadon, ale Magi Eyes. Yeah. Rabadon právě díky tomu má každopádně Starky na 8 stací. A to se dím, že ho prodávám za rotu. Springy umře, nebo... ne? No nevím, co zkouší Springy. Třeba ví něco, co já nevím. Tak neví. Jako solidní hráč Springy, jo, pořád? Jo. Jo, jo. Když to nemá solidní hru, a není to poprvé, v tomhle turnaji. Jako máš... Hádám, jako prachon předpokládám. No já nechci říct prachon, Toumes je úplně jako irrelevantní v téhle hře. Jo, je pravda, že o Toumes bych rozhodně čekal víc. Můžu poprosit Goldy, jako proč si Toumes chodí pro tyhle šampiony, když potom s nima nikdy nic neudělá? Jako fakt mě to řekni. Mně je jedno, že je na tom prachu, jak je, protože tohle je poprvé, co vidím prachu nahrát turnaj. Já mu odpustím cokoliv, hele, je to poměrně jako pořád nový kluk, může se ukázat, může si zaklikat, dostal se s týmem daleko, je to fajn, a Toumes je tam tak dlouho a kolikrát jako kotví svůj tým. Sorry, já jsem se nedíval, můžu dostat ty goldy ještě jednou. No, jako já jsem s tebou, protože Toumes... Ale... jako... V nějakou, víš co? Prostě, jestli někdo má to chvíli pro mě byl jedním z těch nejzajímavějších druhologových hráčů. Jo. Ale taky už mě teďka vlastně dost to vyšumělo. Mně přijde to dobrý, to, co Toumes přinášel. Jo, děkuju. A ty už to vidím. Jsou dost po to čekávání poslední dobou. Tak jako Prachun má prostě jako fakt špatnou hru, no. To jako se musí nechat, ale Toumes je hned v zápětí za ním a na rozdíl od Prachona nemá Oblivion Orb a nemůže nikoho nikde zavřít, maximálně hodit jeden smoke granát a to je prostě v Counter-Strikeu třeba hodnota 300, že jo, dolarů, takže... To a flashbang nemá, takže jako... Flashbang nemá. Co tady, že jo? Je to tak. O, Kočis. Snaží tam opatrně jít, ale dobře, na max range. Jenom položí vlajku. O, kdyby tam byla ta hry, tak to ještě mohlo skončit nepěkně. My jsme Exile zadíme dvou hráčích, jdou toho Barona. A NG ví, že je potřeba tohle Barona hrát, aby pak byli schopni ubránit svou vlastní bázi. Shuriken flip, tak ne Starky, jo. Toumes, jde in, Valir, rychle skáče ven, ale je smazán, co Starky. Tam rozjíždí velký poškození, Toumes se schoval do Shroudu. Popne Himo play, kde ven z toho fightu, Baron na short, ten je stilnutý. Znovu, pozor. Kočis našel ten hrdinský play i po druhé. Tuleru. A pozor, pozor, tady se to začíná komplikovat, protože tohle poprvé, kdy začíná mít obavy, že Exile... Oni se rovnají, nám to tady zdramatizovali, protože Inside Games prohrávají o pouhý 3000 goldů, Demolcior se rozjel na Kaize. Toumes to pokliká v tom fightu, a i ta Aurora už nepadá úplně jako chodící Oblivion Orb. Ale umře. Tak... To mě to prachom zrovna zkazil.
Já zrovna chtěl pochválit, že v tom fightu něco udělal a on pak umře na medu. Tak! Nevadí. Ale když jsme u toho kritizování, pojďme si dát prostě absolutně hrozivě zahrnou situaci o týmu Exile v replay. Co říkáš, Tome? Co to zahrát jako tým, co spolu nikdy nehrál? Nabídneme si. Prostě Kočis tam vlítl a jenom prostě to... Jak jednoduše kamo, to vypadá? Jako sleduj, dva hráči berou Barona, tři fajti, oni nezastavují junglera. Oni fajtí, prostě je to nezajímá. A Kočis jenom, Kočis... čauši, já jdu k Baronovi. A najednou, prostě dva tvoji hráči líšnuli Barona. No to je skvělý. Zatímco třetí umírají ve 4v3, že jo? Jako come on! Ty, vezmeš Barona v pěti hráčích, pohoda. Vezmeš fight v pěti hráčích, pohoda. Nemůžeš prohrát v téhle situaci. Místo toho prohraješ fight, protože tam máš méně hráčů, líšneš Barona, ztratíš Barona. Ztratíš Barona, vrátíš peníze svým soupeřům, ti vezmou draka. To byla soula, kterou jsi tam měl na zlatým podmonose úplně zadarmo. A ten gold lead jako je hrozně nerelevant. 2000 ve 34. novém čert a Exile našli ještě, jak tuhle hru zahodit. No, a to je ten borec nakonec, co dostáváme v rámci celého svisu. Tohle je Mončo. Proč tady máme náš zimní split? Tyhle hry. Ty mě dneska chyběly trochu, Jsem se přiznat, ale jo, jenom jednu takovouhle poctivou dostáváme. Jenom půl desáté, kdyby to mělo být 2-0, to bychom byli hotoví do 11. Democior má full build, dokončil teď Klobert. Jungle i vlastně Kočis, to je level 17 Jarvan, který má 4 itemy. Jo, on je vlastně na tom poměrně komfortně. A Starky má 2 staky, takže... Prachoun začal farmit, přestal umírat a v těch fightech něco ukliká, při němž umře. Má 3 itemy, což když se podíváš na ten nastakovaný Magi u Vlada, tak vlastně v rámci toho, jak moc jako Prachoun dostal na budku na talence, tohle je krásný stav pro tu Auroru, ale jako moc krásný. No jo. Já bych to bral jako. Jako ano, Starky to drtí, ale pak už tak Kaiser to hypercarryčko. Nemůžeš být úplně one punch man, potřebuješ aspoň trošku svoje kamarády, tady je Fubar, ten co je vytažený, naštěstí se stihne stáhnout Valir Dayin. Kočis musí ven, popne mu Sterak, zasnu to. Jenom ještě takhle naspět, Thomas čekal z té strany na opening, toho se mu nakonec ještě nedostalo. Inside Games brání ty inhibitory, co to jenom jde. Exile, no chtěl jsem říct, počkat na dalšího Barona, ale Barona Share tak největším jako soupeřem jako, týmu Exile. Je to 2-0 na Barony, jo. Pro Inside Games, takže možná Inside Games čekají na Barona teďka. Čekají i na exkluzivní službu, tedy líšnutí od Exilu možná. Ale tak třeba draka si jednoho ještě Exile můžu nechat stílnout, to je v pohodě. Tam ještě máš prostor. A jako teďka to... A tu solu bys samozřejmě si rád nabídl, ne, že ne? Jej, tak to nevím, jestli... Je úplně ten item pro Fubara? Nebo jako je to ten item pro Fubara? To nám tam vyskočilo, vidíme to v inventáři, ale... Já to nedávno zejtil Vigaro 2, že GA není vůbec na tom item, že je to čam, který když vleze z toho GA, tak... Jo, je to vlastně něco, to co se myslí. Říká už mega dlouho. Jako, není to nic novýho, že jo. Myslím si, že stále to platí, zvlášť pro Fubara, který je level 18. Ale se ta Abyssal maska je stylová, jako, ta to možná vyváží v tomhle hledu. Počkej, jako je stylovej? Ta Abyssal maska. Že to tam jako dobře sedne, když máš ty dva AP solo lanery a seš proti dvěma AP solo lanerům a ještě je tam takový za. To je jako mega value. Okay. No uvidíme, co vymyslí Fubar s tím Guardian Angelem. Jestli alespoň nějaký prostor koupí, či nikoli. Minuta 10 do draka a Exile. Surely si polídají tu pozici na řece a na mid lane a veneme jungly. A budou mít příležitost tu soulu pro sebe konečně získat, jestli ne, tak jim potenciálně může hrozit ztráta téhle hry. Surely. Dozajistá to Exile. Teď už jenom do svých vlastních rukou, ale teď už to nebude tak jednoduchý, jako v těch předchozích fightech. To mělo být jednoduchý, jak zase to sami zkomplikovali. Aniž už teďka silný a ten fight. Možná Thomas má taky 4. To je solidní pouk od Kaizy. Je taky teď velice relevantní, protože když už ta Kaize nabila to AP stavu a není to jenom o tom DPS, ale i teďka o těch hojcích krech, co bude Demoncior z velký vzdálenosti posílat Prachoun sám na medu. Odskočí předtím nedle Flourishem. On skvěl jde vedle Shpiringy. Pro mě taky těžký najít to uplatnění Spikem v tom fightu. Kočis jde dopředu, když jeho tým není úplně připravený. Musí se stáhnout, dostane root Exile. Co do něho pustí Kočis, je provozen a Exile se pouští do toho, se zaleze do Shroudu. Demoncior se zatím snaží
Najít ten prostor dává damage, je to Thomas. Co padne? Prachoun. Takhle nemůže vrátit na zpátek, ale tomu nepomůže. Exile konečně našli ten dobrý fight a přece to vzali do vlastních rukou. A i když si to hodně zkomplikovali a hodně to pofistili a hodně to potrolili, tak přece vyhrávají první mapu a jsou o krok blíž k playoffs. Mastercard, Point Winter. A můžou se zase trošku uvolnit, protože tady to bylo hodně tuhý, ale zvládají to. 5000 gold lead jenom takhle u okončování hry a uf, za 40 minut máme hotovo. Exile jsou ve vedení, využili toho matchupu na topu, to bylo velmi fajn, Starky tam hrál dobře. Warflash měl těžkou hru, fakt dostal solidně pokempeno, líbilo se mi, jak hrál Demon společně ze Springy, myslím si, že dělali hodně práce, ale prostě zvláštní volby z obou dvou stran, ať už draftech, ale i potom ve hře to dělali hodně chaotický a místy až nepochopitelný a bylo vidět, že ty špatné rozhodnutí rozhodují víc než ty dobrý. Třeba teďka na konci šel in, že jungler týmu Inside Games šel to zkusit, Kociš to úplně nezvládl, našel jenom Starkyho v tu chvíli, ten teamfight se rozpadá. Inside Games musí utíkat, Exile můžou otáčet a tam už mají všechno, co potřebují. Jo, a pro ANG drže tu Drauss na botlane, protože tam se určitě Exile dají trestat. Stepa po celou laneru, ten musí přijít a pak je to určitě hratelný. Zatím vše nejvronanější záležitost, co jsme tady měli a dovidět, že Exile dneska rozhodně si, nebo ten gameplay rozhodně jistý není a to je něco, čeho můžou ANG využít, tak uvidíme, jestli to bude další 2-0, anebo jestli nás ANG dotáhnou do třetí mapy. Krátká pauza a pak budeme zpátky s druhou hrou.